Vítejte u nového dílu Funny Fantasy. Dneska tu máme special guesta Vojtu Mrklase, z Twitteru taky znám jako křídelník a pro dnešní díl taky důležitý, že je fanoušek Tottenhamu. Čus Vojto. Nazdar chlapci, děkuji za pozvání a těším se na to. Yes, my děkujeme, že jsi přišel. Asi tě už nebudu jako detailně představovat, už tady jednou byl, ale jinak jako fanoušek Tottenhamu, jak užíváš léto po záchraně? Byla to úleva? No, já jsem teď trošičku z toho Tottenhamu jako ustoupil. Nebylo to úplně nutně jenom těma výsledkama, ale spíš jako tím v poslední době nějak jsem od toho trošku odpadnul, tady ta poslední sezóna obecně. Ta minulá se to jsem docela tak nějak jako sledoval, pak tam byl ta trofej, takže to jsem si užil relativně, ale vlastně v té sezóně jsem se k tomu nějak ani moc jako nedostal už od začátku. A samozřejmě jako ten konec potom teda byl velká úleva, ten poslední zápas jsem zase viděl. Bylo to hodně těžký, si myslím, se z toho všeho dostat a myslím si, že pro lidi, pro který to tenhle je ten jeden klub v Anglii, který většinou bydlejí v Anglii a který ho má jako tu jedničku jejich, tak to musí být opravdu jako nesmírně těžký období. No, muselo být a teď si myslím, že se jim dechá výrazně líp i tím, že ten klub ukazuje nějakou ambici. No a i tím teďka přestupovým období, že jo, se možná svítá na lepší časy. K tomu se ještě víc dostaneme detailně v druhé části podcastu. V té první si spíš probereme ještě o něco žhavější téma, mistrovství světa. A samozřejmě je tady na to s náma i prorok z minulého dílu, Vojťas, nebo dneska ti budu říkat Vojťas, Vojtáno, aby jsme to odlišili trošku. Nazdar. OK, v pohodě, já jsem tu taky. No nevím, moc mi teda to proroctví nevyšlo, že? Takže nevím, jestli to tak můžeme říkat. No, kdo by náhodou neviděl, tak tady se snesla minule drezová kletba, že jo, na Argentínu, že vypadne, ale jako zas tak daleko to nebylo. Hele, kdyby Embolo nedostal tu červenou, tak si myslím, že to Švýcaři udělají. To rozhodlo. No. Hele, tak klidně pojďme teda probrat tu červenou rovnou. Jako moc hloupějších červených karet asi, Vojto, jsme jen tak neviděli na mistrovstvích světa. No tak ono to mistrovství je zajímavý, že jo, všema těma pravidlama navíc, že jo, tím zakrýváním pusy a dalších věcí, takže si myslím, že vlastně v tomto ohledu tam byly i karty, které byly podobně bizarní, minimálně kdybychom se na to koukali pár let zpátky, tak na to asi budeme koukat jako hodně překvapeně, ale samozřejmě tady ta červená karta je směšná, no. Je to takový, že jako ve výsledku asi OK, protože jako ta karta to jako za mě je to prostě úplně nesmyslná simulace. Ale je to zajímavý v tom, že jak jsem to správně pochopil, tak vlastně ta karta se dala čistě z toho důvodu, že to VAR mohl vstoupit kvůli tomu, že šlo o kartu na druhou stranu, že? A kdyby vlastně nebyl ten review té karty, tak by do toho v životě VAR nevstoupil a nechalo by se to. Takže to je v tomhle tom je to jako fakt unikátní situace, absolutně bizarní, která vznikla prostě z toho, jak zvláštně jsou nastavený jako procesně pravidla. Ano, možná ani ne pravidla, ale spíš jako procesy, ve kterých se ty pravidla vůbec pustí do hry, takže v tomto ohledu je to fakt zvláštní, ale prostě to k tomu modernímu fotbalu asi patří, no. Jo. Jako já doufám, že tohle by mohl být nějaký jako trošku precedens, no, i pro ligový soutěže, protože tohle simulování podle mě bys to měl trestat, ať milete prostě ve vápně nebo na půli hřiště u střídaček. Jako mohla tím vzniknout nějaká rychlá situace, že jo? Mohlo Švýcarsko rozehrávat, mohl z toho padnout nějaký rychlej gól, mohla z toho být jako klidně velká šance, no. Co ty, Vojťas? No je to strašně zvláštní, protože Embolo je sice blbec, ale měl strašnou smůlu, že jo? Protože kdyby ten rozhodčí prostě jenom písknul faul a nedal tomu Argentincovi tu kartu, tak prostě jedeme dál, že jo. A takhle, nebo kdyby i, já si dokážu představit, že by prostě jenom rozhodčí řekl, hele, vstávej a nic, že jo, protože ne vždycky rozhodčí to trestají to simulování žlutou, že jo. A to by pro Embolo bylo taky lepší, že jo, protože prostě by se hrálo dál a nedostal tu červenou, to je prostě za něj, nebo pro něj velká smůla, ale zároveň se za to může sám, no, takže taková zvláštní situace. To je to tak, no. Jako obrovská smůla, obrovsky zbytečná, že jo, loučil se tam potom se slzama, ale prostě hloupost. Nemusel padat, nebo ono i vypadalo, že tam možná by k tomu kontaktu došlo, i kdyby se mu takhle neplácnul, takže by tam k tomu došlo, pak by spadnul, no, těžký. Ale jinak jako Argentína, teda postup, v semifinále se potká s Anglií. Vojto, co čekáš od tohoto zápasu? Ideálně, aby vypadli oba soupeři, nebo?
Já nejsem asi takový hater ani jednoho z těch týmů. Vlastně je to docela zajímavý s tím fanouškovstvím. Dneska jsme to z nás o tom bavili v práci, že vlastně já jsem Anglii dlouho fandil ve fotbale, jako to byl můj tým vlastně číslo 2, řekněme po Česku. A to se změnilo vlastně teďka na tom posledním euro, kdy v průběhu toho euro mi připadali fakt jako ultra nesympatický, jako úplně, že jsem se strašně svést na tom, jak je nesnáší ostatní lidi, tak nějak jsem se svést s tím a vlastně jsem úplně přestal fandit, ale v finále jsem fandil Španělsku potom. A tohle to je něco, co vlastně na tomhle turnaji zase jako trošku mě uvadá a zase mám jako pocit, že jsou to vlastně jako ty Angličani, který mám docela rád, takže svým způsobem jako vlastně mi nevadí Anglie letos a Argentina mám rád Messiho, takže já prostě tady ten projekt, jak by vypadalo Atletico Madrid, kdyby mělo Messiho, mě prostě baví, no. A asi jakoby jsem schopný za to nějak postavit, samozřejmě jak je to země, která tím žije a vlastně ti hráči tím taky žijou a myslím si, že to je vlastně dost jako úctyhodný, jak se jsou schopní do těch zápasů dostat jako srdcem a vším. Samozřejmě letos mi přijde teda výrazně slabší, než byly před těma 4 rokama a myslím si, že i to dostat se do finále letos pro ně byl jako obrovský úspěch. A myslím si, že už to, že jsou takhle daleko, je vlastně velký úspěch. Samozřejmě tedy souvisí s tím, že neměli úplně nějak nejtěžší los, tím, že ještě to tam nějak vyšlo, že Portugalsko, že jo, se nedostalo do toho zápasu s nimi a tak dále, což bylo asi to, jako jak to mistrovství vypadalo, že bude naplánovaný původně. Takže z tohoto hlediska měla Argentina docela štěstí, ale zároveň myslím si, že vlastně i měla štěstí v těch zápasech, takže to, že je takhle daleko, je vlastně docela překvapení. Samozřejmě do velké míry postavená na absolutní genialitě Messiho, ale zároveň na tom, že prostě mají štěstí na soupeře a štěstí na to, jak ty zápasy probíhají. No. Jako no vlastně, když si projedeš to celý playoff Argentiny, že jo, nejdřív Cape Verde po prodloužení, pak Egypt otáčíš v 92. minutě, Enzo Fernandez, jako asi bychom od té Argentiny čekali mnohem víc, než jenom takový spolíhání na otáčení v posledních minutách a hlavně spolíhání se na Messiho. Já jsem jim teda vůbec nevěřil na tom mistrovství a jak říkal Vojta, oni tam měli hodně štěstí na ten los a jestli si pamatuješ náš první díl před mistrovství, tak můj tip byl, že Portugalsko vyhraje celý mistrovství. A bylo to hlavně taky z toho důvodu, že jsem si myslel, že budou dole v tom dolním pavoukovi a právě tam nebudou mít jako soupeře, kterým bych věřil, že je vyřadí. Jo? To, že to šlo úplně všechno do háje, to o tom se bavit nemusíme. Ale když to takhle říkáš u Anglii, ale můžeme říct v podstatě to samý. Oni jako oba zápasy s Mexikem prostě byli horší, v klidu mohli vypadnout, ještě tam měli tu červenou. Teď s Norskem, myslím si, že byli mírně horší, jo, ale tam stačilo, aby prostě Ajer nedal břevno, aby by padl gól, nebo kdyby uznali ten gól, kde vlastně nakonec neuznali kvůli tomu faulu Haalanda a mohli být taky venku, jo, takže já prostě budu doufat, že kdokoliv postoupí z téhle dvojice, že ve finále to nezvládne, no. No, jako když si projdeš tu ofenzivu Anglie, tak vlastně jako Gordon jakž takž, možná vlastně jako nejlepší tam z těch křídelních hráčů, pak už jako Saka, ten ti hraje s nějakým lehčím zraněním, je vidět jako, že to není úplně ono, střídá se tam s Maduekem, ten má zatím 0+0 na turnaji, Vojto, asi by se čekala o dost větší produktivita od ty Anglie, ne? Tahá to tam prostě Bellingham a Kane, zbytek nic moc. No je to tak. A zároveň jako na druhou stranu, já si myslím, že ten tým je do velké míry postavený kolem toho, aby to oni tam jako sázeli, jo? Že je to vlastně takový, jako ten systém prostě hodně využívá těch jejich kvalit a hodně se snaží jako je vlastně maximalizovat v té hře, což si myslím, že i vlastně bylo v minulosti vyčítaný těm jiným trenérům, že nebyli schopní třeba Kanea využít dostatečně. Já si myslím, že Kane je v tom jako tuchelovském systému asi využitý nejvíc, co kdy byl. Měl tam vlastně ten zápas, že z DR Congo, který udělal on sám. A myslím si, že z tohoto hlediska je jako fajn, že Kane se do toho dostává a zároveň samozřejmě Bellingham je jako velká jejich superhvězda, kterou by bylo potřeba taky odemknout a daří se to. Takže z tohoto hlediska zase jako bych to nevnímal jako úplně takový negativum a pořád si myslím, že tam jsou hráči, kteří se třeba mají jako nějaký aspoň potenciál jako rozstřelit, jo, v nějakou chvíli, že jim to prostě sedne, že Saka udělá nějaký věci, i kdyby to mělo být nějaká třeba penalta nebo něco takového, čemu se možná ještě dostaneme během nějaký predikce toho zápasu a tak dále, jo, protože když to třeba srovnám s jiným semifinalistou, kterým je Španělsko, tak tam jako vysloveně vidím obrovský problém to, že jim chybí jako ty pušky nahoře, jo, a že vlastně
tam jako já mu nevěřím, je možný, že dal třeba gól Jarzábal, a jinak vlastně nikomu moc z těch útoků nevěřím a myslím, že to bude takový zase čekání na Merina, protože Jamal nevypadá, že byl úplně v top formě, Nico Williams vlastně ani nehraje, Bayena vlastně taky jako dost odpadnul v průběhu toho turnaje a celkově bych řekl, že ten tým jako prostě nemá ten firepower nahoře, který má vlastně z těch týmů zejména ta Francie, no, v tuto chvilku. A do nějaký míry bych se to dá plně pořád říct o té Anglii, která prostě má pořád aspoň hráči, kteří se můžou probudit a můžou tam něco ještě třeba dodat. No. Takže z tohoto hlediska si myslím, že to může být pořád ještě se tam někdo může probudit, ale jednoznačně bych řekl, že jako Anglie a Argentina jsou ty horší dva týmy z těch 4, který tam teď tu chvíli jsou. Jako podle mě hodně zajímavý tam budou souboje v záloze, že jo? Hlavně i pro fanoušky Premier League, Enzo Fernandez, McAllisterem versus Elliot Anderson, Rice, nad nima ten Bellingham. A takový to, ten Bellingham zatím hráč turnaje u Anglie? No u Anglie určitě jo. Já bych ho asi, za ten turnaj bych ho viděl výš než Kanea. Myslím si, že třeba teď ten poslední zápas s Kaneovým moc nevyšel, ale jinak samozřejmě Kane má taky dobrý turnaj, jo. Ale Bellingham je fakt neskutečný a ten jeho první gól, kdy vyrovnával proti Norům, tak tam prostě na něj bylo asi 4 hráči a on si to tam dá prostě kolem nich a zakončí to tam tou levou. Velmi pěkný gól, i když budeme se o tom asi bavit, to neměl platit. Takže... Dotklo se to nebo ne teda? za mě určitě jo. Nebo určitě. Jo? Všechno, co vidíme, kromě teda toho čipu v tom míči, tak nám říká, že se to dotklo. Ty vole, jako já jsem koukal na ty videa, že jo, projížděl jsem to na sockách, ale já nevím, no, jako už nemůžeš věřit jako v podstatě ničemu, co vidíš jako na Instagramu nebo na TikToku, ale jako ta trajektorie byla trošku divná, jako bylo vidět, že to trošku změnilo ten směr, aspoň jako z videí, co jsem koukal, ale jako VAR to údajně už prozkoumával i přímo na hřišti a žádný dotek na senzorech, no. Vojto, co ty na to? Tak on už tam jednou byl s těma senzorama nějaký ten problém u toho jednoho doteku, ne? Nebo mám pocit, že někdy předtím, že vlastně ty senzory, že ten senzor je nějaký takový zvláštní. Já jsem začal o tom, že ten senzor snad, nevím, jestli se nebyla nějaká dezinformace, že ten senzor funguje jen do nějaký vejšky nebo tak něco. To prostě, ale jako fakt nevím, jo. Konspirační teorie už tady trošku. Mě tak jako vyskočilo něco a já už jako nevím taky čemu věřit přesně, takže v tomhle tom fakt to mistrovství jako je jako hustý, no, jak to máš tam technologie na to, aby si všechno viděl líp a svým způsobem tyhle technologie často ještě komplikujou, no. Tak je takový zábavný. No, jako říkám si, když tam našli jako ten 1 milimetr u těch Chorvatů, že od ty vlasy, tak tohle to přece muselo zachytit, ne? Nebo Vojtěch, na čem máš postavenou tu teorii? No na všem, ať už začneš tím, že ten, kdo to vidí nejlíp, ten, kdo to odkopával, Nyland, že jo, tak ten vidí přímo tu trajektorii, si myslím, že velmi pěkně, když to odkopává. A ten se hlásil vlastně hned potom, že prostě to viděl, že jo. Střídačka, pokud vím, Norska, tak taky se hned hlásila, prostě, že to tam tohle viděli. Nemyslím si, že by si jen tak řekli, teď budeme reklamovat to, že se to dotklo kabelu. Nebo teď se všichni domluvíme. jo. Takže já fakt prostě i z těch záběrů, co jsme viděli, tak věřím, že se toho dotklo a jenom prostě ten čip nějak selhal, no, nebo nevím. Ty no, takže by to zase nahrávalo té teorie, jako když si zavolal Trump, takže by si teďka zavolal jako král z Anglie, co? Že potřebuje Anglie postoupit. Těžko říct. Možná tam funguje takhle, přítel na telefonu, hele, a už to jde. No nic, no. Těžký tady to, no. Jako, ale nastavili jsme si tam nějakou tu technologii, viď, takže ty asi je potřeba věřit, že to snad měří dobře, no. Těžký. A když teda zakončíme tohleto semifinále, tak nějaký tipy na postup, Vojto? Mezi těma dvěma týmama, já si myslím, že na jedné straně určitě je favoritem Francie. Myslím si, že je to vlastně možná poprvé, jako z mého pohledu to poprvé v té moderní fotbalové době, řekněme třeba od nějakého roku 2006, kdy ty mistrovství ještě byly dost takový jiný, kdy se plně dá říct, že jako ten tým, který má nejlepší individuality vlastně, tak je asi jako nejlepší. Že si myslím, že je dost jako takový zajímavý, že to vlastně podle mě jako doteďka úplně tak jako neplatilo, že většinou šlo o to, jak to dokážeš jako poskládat a tak.
A myslím si, že na tom turnaji to vidět, že to jako není úplně tak jako 100%, třeba v případě Portugalska, že, který si myslím, že má podle mě třeba lepší tým než Argentina, ale prostě jim to nějak nesedlo celý. A myslím si, že právě u té Francie skutečně platí, jako kdyby to byla třeba nějaká Kanada v hokeji a fakt si měla jako těch nejlepší hráče na každou pozici skoro, nebo tam je to nějak, že máš Salibu jako jednou z nejlepších stoperů, máš vlastně skoro nejlepší útok, který jde postavit, tak nějak jako z nějaké rozumně jako volných křídel, řekněme, a vlastně i jako ta záloha je velmi dobrá. Tak z tohoto hlediska vlastně je to fakt jako zvláštní, že to funguje vůbec a je to dost o tom asi, jako, že Didier Deschamps je prostě velmi silný v tom vybudování toho týmu, tak aby byl co nejsilnější a toho, že je schopný upozornit nějaký individuality, aby jako zase dalo světlo na nějaký jiný, takže to je jako jeho velká zásluha a myslím si, že Argentina je zároveň zkušený tým, který prostě dlouhodobě funguje vlastně na podobných principech, že je to jejich 3. mistrovství v řadě, kde vlastně jedou na tu zbraň v podobě Mbappého, kdy to celý tým staví kolem něho a jsou v tom nesmírně silní, takže já favorizuju Francii asi jako v rámci celého toho turnaje, myslím si, že oni jsou největší favorit na celkové vítězství, ten tým zkrátka mají nejsilnější a na druhém místě bych jako favorizoval Španělsko, ale to hraje s nima, takže tam si myslím, že Španělsko já se bojím totiž toho, že Merino. Španělsko nebude schopný dát víc než 1 gól v tom zápase a podle mě Francie minimálně 1 dá, takže si myslím, že to dopadne takhle. A na druhé straně mezi Anglií a Argentinou mírně favorizuju Anglii, možná ne úplně mírně, myslím si, že vlastně asi do toho zápasu jde jako favorit, myslím si, že Argentina je nejslabší z těch 4 týmů. Myslím si, že ten tým, který je absolutně závislý na Messim a na tom, jaký on bude mít zápas. Myslím si, že i Messi je v této době trošičku bránitelnější, než byl třeba před těma 4 lety. Myslím si, že obecně, když je na balonu, tak není tak smrtící, že vlastně hodně je to v té jeho hře o tom, jak chytře se postaví, o takových mikrodotacích, který dostává do té hry a o tom, jak je schopný jako pracovat v nějaký jako z druhé vlny a tak, což si myslím, že vlastně je něco, co jako Messi takhle dřív nebyl, že Messi byl prostě nebezpečný, když na vás běžel s balonem, že nebo jako když prostě se k němu dostal balon kdekoliv na útoční polovině. To je v tom si myslím, že i ten tým jako by ztratil určitý spark té největší hvězdy, která je pořád jakoby hvězda, je pořád tahounem, ale trošku v jiných aspektech a kvůli tomu Argentina třeba nemá tolik kontroly nad těma zápasama. A myslím si, že obecně Argentině chybí breakové situace, myslím si, že ten blok její se taky jako může ukázat, že není tak strašně pevnej. Myslím si, že Anglie z tohoto zápasu vyjde vítězně, protože si myslím, že má prostě vybalancovanější ten tým. No. OK, takže v finále Anglie, Francie za tebe. Z mého pohledu asi to bude další stoletá válka. Tak no, jakou to Španělska jedině si říkám, aby tam nepřišel Mikel Merino za stavu 0-0 nebo 1-1, ještě to tam nerozhodl. Jako to má v popisu práce prostě. Je to možný. Hele, já si myslím, že u Španělska je to do velké míry o Jamalovi. Jako jestli Jamalovi to konečně sedne, dá gol spoza vápna, jeden jako dal, že jo, proti Francii minule v semifinále, nebo se prosadí přes Dýněho, který není asi jako úplně nejlepší defenzivní stoper na světě, tak tam si myslím, že to je třeba jako fakt cesta, kterou se tam může to Španělsko dostat. Jo? Že prostě Jamal dá první gol a druhý třeba dá ten Merino nebo něco takového a tam si myslím, že to pak můžou vlastně urvat přes tohle, pokud ještě třeba jim zahrajou stopeři, brankář a Mbappé se bude trochu zastřelovat s ostatníma chlapcema nahoře, ale jinak si myslím, že to prostě ta Argentina jako je na tom moc plná hvězd a má moc tý jako střelecký potenciál nahoře, no. Myslím, že se to těžko bude zastavovat. Jako u toho zápasu Španělska, když se k tomu trošku vrátíme ještě s tou Belgií, tak jako hrozně se mi tam líbil Rodri. Nebude to asi nic překvapivého, ale divím se, že ho jako to si to ještě neprodloužilo. Jako já jsem na to koukal, měl 100% úspěšnost přihrávek do finální třetiny. A jako to, jakým způsobem tam jako překonávali ten v úvozovkách pressing Belgie, jak to ten Rodri vyvážel a celkově rozdával, tak to bylo krásný, no. Na to něco jinde. Jako já si myslím, že Španělsko je jako takticky nejdál z těch týmů. Já si myslím, že jako vzhledem k tomu, když si vezmete čistě to, co má Španělsko za hráče, tak oni hrajou podle mě absolutní maximum s tím, jaký mají možnosti. Absolutní maximum. Když si vezmete ještě potaz to, že Jamal není v top formě a Nico Williams není v top formě, měl tam nějaký zranění, myslím si, že tak vlastně v tomhletom kontextu prostě to je jako by far nejdál tým z hlediska toho, jak moc mu dává jako nějaký systém, nějaká jako souhra hráčů a tak dále.
Jo, jako, myslím si, že oni jsou prostě fakt skoro srovnatelný s tou Francií, nebo jsou jako kousek pod ní. A to si myslím, že individuálně prostě v útoku nejsou tak silní a na těch turnajích je často to, jak máš silný útok úplně klíčem. Takže oni nemají, že nahoře prostě Haalanda, nemají nahoře Kanea, nemají nahoře vlastně Mbappého a i tak jsou vlastně schopní se Jamalem ne úplně v top formě být prostě pravděpodobně druhý nejlepší tým na tom mistrovství. No. Takže myslím si, že oni jsou skutečně jako velmi dobře na tom, ale prostě Francie je ještě jako next level. No. K tomu, jak se tam propracovala Francie proti Maroku, jako asi jsme tam i čekali, že by to Maroko mohlo potrápit trošku víc. Docela zklamání. Teď na Vojťase teda to bylo. Jo. To Maroko bylo zklamání už i v tom zápase předtím za mě, i když tam nakonec postoupili. Čekal jsem určitě víc, ale nebyl jsem si jistý, když jsem to viděl, jestli to bylo tím, že Francie byla tak dobrá, nebo jestli Maroko prostě mě zklamalo. No a já k těm semifinále, hele, já favorizuju taky Anglii, něco jako 55-45. Vlastně v obou těch posledních zápasech Anglie jsme viděli, že měla nějaký držení míče 35% nebo něco takového a v podstatě hrál na protiútoky. Myslím si, že do toho půjdou znova a Argentina byla proti protiútokům jak toho Egypta, tak právě těch Cape Verde docela taková zranitelná. Takže bych se nedivil, kdyby jsme zase byli v tom, kdyby vlastně oba ty týmy hráli to samý. Jeden na protiútoky a jeden byl zranitelný vzadu. No a proto věřím trošku víc Anglii a myslím si, že defenzivně Anglie vlastně není zas tak špatná a Argentina prostě až moc spolíhá na toho Messiho. No, já jsem teda zvědavej, kdo tam nastoupí na něj, na toho Messiho, jestli prostě tam dostane Spence, který vlastně podle mě Spence vlastně jsme říkali před turnajem, že je v té nominaci jenom kvůli tomuhle. Jenom kvůli tomu, protože on je specialista na 1v1, aby právě v těch zápasech proti Jamalovi nebo kdo tam bude proti němu, Dembelemu, v tomhle případě Messi, aby tam nastoupil, takže čekám, že tam bude. A jsem zvědavý, jak se teda s ním vypořádá. No a Francie versus Španělsko, předčasný finále. No myslím si, že prostě jediný, kdo může Francii na tomhle mistrovství jako vyřadit, je Španělsko. No. Že pokud přejdou přes Španěly, tak pak už to dají. A Španělsko prostě v té záloze je silnější, jak jste říkali s tím Rodrym. Mě teda hodně překvapilo, protože jsem si myslel, že po tom zranění, že už se takhle prostě silně nevrátí. A i v té Premier League v téhle sezóně byl takovej, nebyl úplně na svém topu, takže mě překvapilo, že vlastně se na to mistrovství připravil. A takže si myslím, že jediný, co můžou Španělové, jakoby, jaké můžou tu Francii přehrát, je v záloze, ve středu zálohy. A pak prostě je, jak říkal už Vojta, Luka Digne. Já jsem teda už dlouhodobý hater Luka Digneho, tak jsem rád teda, že jsem dneska četl, že odchází do PSG, takže už ho nebudu vídat v Premier League. Ale to si myslím, že to bude ten souboj, který může rozhodnout ten zápas. No, Jamal versus Digne. Takže vy jste na tom teda s typem úplně stejně. Hele, jako já si vlastně taky myslím, no, že ta Francie by jako měla, ale mám tam trošku osobní vazbu, já letím do Španělska a pak v pondělí po finále, takže já to budu přát Španělsku, ať to ukope přes tu Francii, hele, ať to tam prostě zamkne a Anglie ta postoupí 1-0, ty to nějakou ukopou, to podle mě jako nebude moc hezký fotbal a v finále prostě Anglie, Španělsko a Španělsko vítězství na penalty, jdeš se radovat. V pondělí tam přilítnou sangrie zadarmo, hele, pohoda. takhle bych si to přál. Abys tam nepřiletěl a tam bude všechno hořet, víš co, jako. Ty no, už teďka tam v okolí hořelo, ale do toho bych se radši nepouštěl. No vlastně už tam máme poslední díl před finálem mistrovství světa, tak chceme to tady ještě nějakou uzavřít, nějakou zhodnotit, jak na nás celkově to mistrovství působilo, nebo jestli nám to nastavilo nějaký trend třeba i do budoucna, Vojto? Já si myslím, že obecně to mistrovství bylo vlastně velmi zábavný. Myslím si, že tam byla spousta věcí, které byly skvělé. Myslím si, že vlastně to přidané jedno kolo navíc je strašně atraktivní z toho hlediska, že vlastně vidíme nějaký i ty menší týmy, které si dostanou ty vyřazovací části.
To si myslím, že je prostě něco, co vlastně tomu turnaji výsledku jako dává docela dost. To, že stačí vyhrát jeden zápas, podle mě vlastně ve skupině není jako úplně špatná věc, zároveň se ukázalo, že to vlastně nestačí, že jo, jeden zápas, protože tam byly týmy, kteří s jedním zápasem vyhrajem nepostoupili, takže do těch dalších turnajů zřejmě to už jako budou ty týmy brát nějak v potaz. No a jako nějaký jako mírný zklamání je samozřejmě naše vystoupení, ale to je jako asi jedna věc, ale jinak jako si myslím, že to mistrovství vlastně bylo relativně povedený a já teda jako osobně mám jenom jeden obrovský problém, a to jsou ty časy, který bohužel mě jako vlastně vyřadili ze sledování, řekněme jako poloviny zápasu a prostě já jsem jako nebyl schopný stávat mimo ten jeden zápas Čechů, který jsem dal s Mexikem, tak jakoby pro mě prostě to stávání bylo jako příliš náročný a nejsem ochotný si jakoby rušit další den v podstatě celý tím, že prostě budu stávat v rámci všedních dnů, no. Takže z tohoto hlediska pro mě bohužel to prostě jako nefungovalo tohleto a blbý bylo to, že to jako se přeneslo i do těch vyřazovacích částí, kde teď už samozřejmě uvidíme ty zápasy v 9 večer a bude to jako hratelný, ale jako když teďka i ty čtvrtfinálové zápasy byly prostě v 11 večer, začal druhý a druhý někdy ve 3 ráno, tak to bohužel je prostě pro mě nesledovatelný a vlastně z toho důvodu jsem těch zápasů neviděl tolik, jako bych asi viděl standardně, takže bohužel tady to se ukázalo jako vlastně úplně přesně tak velký problém, jako jsem se bál, že to bude a pokud byla nějaká třeba jako myšlenka toho, že bych se jako víc hecoval, tak jako nehecoval jsem se na to prostě a bohužel prostě hodně zápasů jsem tím přišel. Myslím si, že i týmu, který mě třeba zajímali, tak jsem vlastně jich neviděl tolik, jako jsem chtěl, protože prostě mi to nesedlo, vždycky hráli o víkendu, nebo teda vždycky hráli v noci a vždycky, když jsem se chtěl koukat, tak tam padlo nějaký Švýcarsko nebo někdo, kdo mě absolutně nezajímá, takže tak no. Když jsem viděl na Euru asi 8krát a jako vlastně vůbec mě jako letos nějak netankovali, takže prostě z tohoto hlediska to byla trošku škoda, že ty zápasy, který jako měl člověk vlastně omezený půl zápasu, na který se může koukat, protože zkrátka velká část z nich se hrála v noci, no. Ale jinak jako to samotné mistrovství bylo za mě atraktivní a zábavný. Jo, souhlas. Já jsem se vlastně uvědomil, že je pozitivní to, kolik se hraje zápasů, protože jsem díky tomu zapomněl na ty výkony naší repre, že jsme tam jako vůbec byli, takže aspoň takhle to je pozitivní, no. Ne, ale přišly mě tam fajn takový ty příběhy, že jo, Kapverdy a podobně, tyhle ty týmy, který se prostě nebáli hrát fotbal, je to dobrý takhle vypadnout z těch týmových soutěží, kde už to je i u té Premier League už to je jako trošku strojový, že jo, prostě víš tam ty nejlepší výkony, nejlepší hráče, tady ti najednou prostě vystřelí někdo jako Kapverdy, ti prostě hraje vyrovnaný souboj s Argentinou, takže to je super, no. A i vlastně nakonec i ta Amerika, jako mně přišlo, že to super zvládli, docela se tam i řešilo, co tam bude za různý průsedy, že jo, v Americe, ať už jako bezpečnost, počasí a podobně, vlastně to nakonec bylo docela super zvládnutý, no. Co ty, Vojťás, nějaký poselství na závěr k mistrovství světa? Asi budu opakovat to, co vy. Bál jsem se, aby ještě to tam nebylo... Taky, ne? Rozhodčí byl takový nahoru dolů, no. Bál jsem se, že to bude takový hodně politický, nakonec kromě toho fiaska vlastně s tím Balogunem si myslím, že to vlastně nebylo zas tak hrozný. A jestli si něco z toho vememe, tak já doufám, že mistrovství bývají většinou takový ty, co začnou nějaký nový pravidlo nebo něco, co si pak ty ligy převezmou. Takže já doufám, že si převezmeme jako třeba těch 6 sekund na ten out a takovýhle věci, které by mohly pomoct hlavně třeba český lize. Takže ty zranění, že jo? Ty zranění jo, viděli jsme, že najednou hráči, kteří prostě mají křeč, nebo teď vlastně v tom zápase ty Anglie, že jo, jak Kane tam dostal vlastně, si tam střetli těma hlavama a teď ten Kane tam začal ležet a ten rozhodčí k němu jenom přišel jako, prostě mu řekl to, co vždycky, že jo, tak Kane se jako zvedl a hrál dál, že jo, protože prostě neoslabí ten tým na tu 1 minutu, takže tohle to se mi líbí a doufejme teda, no, že to jak v té Premier League, tak i v té české lize, že si to převezmou. Yes, super. Se teda trošku loučíme, ale ještě vlastně ty nejlepší zápasy jsou před náma, takže super. Tak jo, hele, pojďme teda dál se posunout, využijeme teda toho, že tady máme Vojtu, posuneme se trošku na ten Tottenham. Ty už říkal, že teda nejseš už úplně jako insight, takže když tak si klidně řekni, kdybych měl nějaký moc jako detailní otázky, ale Vojto, prostě nám na začátek řekni, kdy na to sakra Tottenham teďka bere prachy. No to je dobrá otázka. Já si myslím, že Tottenham na to bere peníze tam, kde je roky schovával a neinvestoval. No. To si myslím, že jako
ve výsledku jde jako do velké míry o to že prostě ty peníze, které do toho klubu dlouhodobě netekli, tak tam teď musel začít téct. Jedna věc, která je třeba zmínit, je to, že třeba Tottenham pořád nemá tak nafouklý wage bill, to je z tohoto hlediska prostě pořád jako vlastně je schopný těm hráčům nabídnout docela zajímavý vysoký místa ve vlastním kádru v rámci toho, jako kolik dostanou peněz, protože on přece jenom tolik neplatí za ty výplaty. Donedávna vlastně ještě Kane tam bral nějakých 150, že, což vlastně už by bylo docela směšný, kdy už jako spousta hráčů byla na 300 a víc. Takže přesně tak, takže vlastně z tohoto hlediska si myslím, že Tottenham zaprvé může nabídnout to nafouknutí toho wage billu, který pořád nafouknout jde. A další věc je to, že jako ty kluby jsou absurdně bohatý a Tottenham je pořád prostě mezi 10, myslím si, že v realitě to bude mezi 8 nejbohatšími kluby na světě. Jo, a to, že jako je v takové situaci na hřišti, jako byl doteď, tak to je spíš jako ukázka nějakého jako neschopnosti ty peníze správně využívat. A taky zároveň nějakého jako asi i šetření, protože jako upřímně samozřejmě jako všechny anglický týmy prostě se budou v těch číslech takových těch, co si vypočítáte, odchody minus, že jo, příchody budou, nebo příchody minus odchody budou výsledku červený, že jo, to je, tak jako bude. Ale to ten jako do toho to začal slapat teprve jako nedávno, začal nějak jako trochu nafokovat ty přestupové částky, ale myslím si, že tam pořád jakoby ještě je nějaký to šetření díky tomu nižšímu wage billu, díky kterému jsou na tom třeba líp než Aston Villa, že jo, která má vlastně jako drtivou většinu svého rozpočtu postavenou na tom, že platí hráče a tak, no. Takže myslím si, že tam nějaký prostor je a myslím si, že to ten sám hlavně cítí to, že skutečně teď jako potřeba ty kroky udělat i z toho hlediska, že dejme tomu, že třeba nějaký starší investice do hráčů různých mladších, který v tom týmu jsou, tak se vlastně nezhodnocovali z toho důvodu, že ten tým se prostě neposouval, protože byl jako slabý a ti hráči vlastně neměli pak sebevědomí na to, aby se třeba zlepšovali. Já myslím si, že to ve výsledku může být jako nějaká myšlenka, pojďme jako nainvestovat do hráčů, který budou okamžitým zlepšením a tím vlastně budeme třeba schopní do budoucna zhodnotit ty hráče, do kterých jsme nainvestovali peníze dřív. Zejména v té sezóně vlastně druhý Ange Postecoglou, kde došlo jako k několika přestupů mladých hráčů, ať už to byl Bergvall, že, nebo a tak dále. A myslím si, že z tohoto hlediska vlastně jako Tottenham může to brát jako nějakou šanci vlastně dát i novej dech některým hráčům, který koupil dřív tady těma nákupama. Plus samozřejmě je to tým, který skončil 17. a asi si uvědomuje, že jako sestoupit by bylo absolutně zdrcující a bylo by výrazně horší, než teď utratit hodně peněz za přestupy. Takže z toho hlediska si myslím, že prostě Tottenham do toho musel šlápnout už jenom proto, aby ukázal nějaké ambice a ty peníze tam podle mě prostě jsou. Já si myslím, že tam ty peníze jsou a že ten tým se prostě roky jako omezoval v tom a myslím si, že ty peníze jinak má. Já jsem teda jako tuhletu informaci nenašel nikde jako potvrzenou, ale jako nabízí se to. Myslíš, že to je i trošku spojený s tím odchodem Dany Levyho z té pozice předsedy? Že se tam mohla trošku jako celkově změnit strategie nebo uvažování v tom klubu? Určitě se změnila. Já to si myslím, že jako určitě k nějaký změně došlo. Já si myslím, že Daniel Levy byl strašně moc zaměřený na to, aby ten tým jako finančně prosperoval a fungoval. Jo, a je otázka, do jaký míry to třeba někdy bylo jako přehnaný. A to samozřejmě se těžko zjišťuje. Já si myslím, že výsledku on prostě splnil svoji roli toho, kdy ten tým absolutně stabilizoval. A výsledku možná, že to je ten důvod, proč dneska může Tottenham utrácet prostě 100 milionů za hráče, protože už má prostě tu stabilní bázi a ukázal. A možná, že to i do velké míry třeba je o nějakých jako interním jako průzkumu toho, že ten tým vlastně je tak velký pořád, i přesto, že hraje se i o udržení, tak pořád jsme velký, pořád máme fanoušky vlastně už jako vybudovaný po velké části světa, pořád jsme jako silný z hlediska toho, kolik jsme schopni vygenerovat peněz, pořád tam máme ty TV rights a tak dále a pořád jsme schopni vlastně získat sponzory a jsme prostě velký klub a musíme se tak začít chovat. To si myslím, že je možná jedno z těch zjištění, který Tottenham teď v rámci těch posledních 2 sezón měl, no. Jo. Já shrnu teda ty největší jména, který teďka teda přišli. Tonali, Mateusz Fernandes, Jean-Paul Van Hecke, Marco Senesi, celkově nějakých 230 milionů liber, tak Vojtě, a to už vypadá navíc teda, než na bojovou záchranu. No to doufám, nebo to všichni doufáme, že nám tam přibyde další hráč do toho boje o top 4. A já teda věřím, že jo, jsem zvědavej teda, protože De Zerbi, když přišel v minulou sezonu, tak on
nezačal hrát ten svůj fotbal, jo, protože když to porovnáme s tím, co hrál v Brightonu, tak on věděl, že tady si to dovolit nemůže, když hrál o záchranu a myslím si, že teď do toho půjde naplno. Taky si hned vzal vlastně v podstatě 2 nejlepší stopery, co mají nejlepší rozehrávku a průnikový přihrávky Senesiho a Van Hekeho. Jsem zvědavý, jak se vyřeší ta obrana, jestli Romero odejde, jestli Van de Ven jako bude hrát levýho beka, nebo co se tam vyřeší, nebo jestli jeden z nich prostě hrát nebude v základu. Na to jsem zvědavý, protože nebudeš mít žádný poháry, že jo? Takže to nebude, že by si mohl nějak točit. A střed bude dobrý, ale ještě trošku mám otazník ohledně té ofenzivy, protože ta nebyla dobrá minulou sezonu a do ofenzivy zatím nikdo nepřišel. Jo, možná Solanke nějak vylečí to zranění, aby šel nahoru. Kudus myslím, že pořád je zraněný, jestli se nepletu, nevím, jestli už by to měl stihnout začátek sezony. Takže jsem zvědavý, jestli přijde ještě někdo tam. Jsou nějaký spekulace o Krupim a z Bournemouthu, ale že by to stálo zase nějakých 80-85, což je prostě jako neskutečný, jestli tam hodí ještě jednu bombu. A je to jako mladý 19letý hráč, jo? Takže není to zase ten hráč, který by to byl úplně jasný, jo? Myslím si, že by klidně soupeřil jako s celém o levý křídlo, jo? Nebo něco takového. Takže jsem ještě zvědavý, no? Jestli tam přijde někdo do té ofenzivy. Ten Garnacho je furt jako na prodej, jenom tady připomínám. Říkám tady sice každý díl, ale no nic, no. Hele, no, Richarlison, Tel, Solanke, tam jako bylo to tam taková jako střídavě marotka, střídavě neforma. Co je to, kdo by se ti tam líbil? Julian Alvarez, tak je teďka jako dost žavej, ale tak to je zapálku, že jo, to je zapálku. Já si myslím, že Kudus by se měl vrátit, tady čtu teďka. Okay. Jo? Takže Kudus snad by měl začít, otázka je, jestli už to bude začátek sezóny, ale jako asi se s ním dá počítat do jeho průběhu určitě, což je jako asi největší posila, která může být, že jo, protože Kudus byl výborný loni. Takže to je důležitý hráč. A jinak tam zůstává pár těch zranění, no, je tam pořád zraněnej. Madison tam je vlastně ještě taky. No, Madison tam je tam pořád zraněný Kulusevsky, zraněný Odobert a zraněný Xavi Simons, všichni tak jakože budou sotva na příští sezónu, takže z toho v tom ohledu jako to není žádná sláva, ale do velké míry chtěli hasit problémy v obraně, kde bylo jasný, že skončí že kapitán Romero, takže tam asi jako museli nakoupit ty stopery i z toho hlediska, že chtějí hrát jiný zase styl hry trošku přesně pod tím De Zerbim, takže tam si myslím, že to bylo jako vlastně nutný ty nákupy udělat a ty záložní a ta záloha byla absolutně tragická dlouhodobě, tam jako Tottenham prostě měl strašně špatně vybalancovanou zálohu roky vlastně. A to, že teďka přišli vlastně 2 hráči, kde já si myslím teda upřímně, že jenom ten Fernandes je ten, kdo skutečně jako řeší ten problém, protože jako Tonali zas tak strašný paser jako za mě není úplně a je to spíš jako energický hráč, který to ten už nějaký má. Tak já si myslím, že to prostě bude hodně o tom, že Tottenham se pokusil zlepšit na těch pozicích, kde musel, což byly ty stopeři a ta záloha, tam prostě neinvestoval tak, aby to prostě vydrželo a teď jako postaví nějakou, řekněme, jako solidní kostru toho týmu a do těch dalších sezon bude doufat v to, že někdo z těch mladých hráčů třeba si jako sedne dobře. Tak má tam toho Kuduse, že jo, ale vedle toho jako Matistel měl taky jako docela dobrý to jaro, oproti tomu, jak hrál zbytek týmu, tak vlastně byl solidní a pořád je tam vlastně i ten Solanke s tím Richarlisonem, kde asi jako se dá ještě předpokládat, že jeden z nich třeba odejde, nebo se tam jako nějak to promění. A já si myslím, že ještě možná někdo nahoru přijde, ale máš ještě pořád Madisona a myslím si, že ve výsledku jako ten tým prostě budou stavět do této sezóny spíš jako na stabilitu, na to, aby jako měl dobrou obranu, na to, aby měl dobrý střed hřiště a na to, aby prostě dobře rozehrával, aby se naučil hrát ten De Zerbiho styl a zároveň si myslím, že Tottenham vždycky prostě dělal díly až do konce léta. Myslím si, že je klidně možný, že bude ještě nakupovat dál. No. Jo. Hele, a co ten post teda jedničky golmanský? Chvilku se řešilo, že Tonda to má jasný, že jo? Vicario se zatím drží, teď jsem viděl nějaký spekulace, že mají zájem o Trafforda, tak jak ty to máš vysledovaný? Je tam ten Tonda teda na jedničce, nebo se tam ještě schání? Vůbec teď nevím, já jsem myslel, že to je taky Tonda do nedávna a nejsem s tím teď jistý, jako jak to tady ta informace si říkala je pro mě nová, ale je to
Já jsem jako myslel, že už to Tonda bude mít vesměs jako tak nějak to. Myslím si, že to byl i tak nějak jako ten pocit té fanbase, že jako ty lidi to tak jako brali, že jsou s tím smířený, nebo že jsou jako s tím OK. Dával mi smysl i ten příchod Dubravky vůči tomu, jako vlastně takový dvojky, která se ještě s ním pokecá. Takže to jako dávalo smysl. Přesně. Ale vlastně si nejsem jistý, no, jestli pokud tam jako a jako pořád, pokud prostě si něco takového nabídne, tak toho brankáře prostě chceš, aby byl jistý, no. A Tonda měl dobrý konec sezóny, ale třeba tam ještě ta důvěra není úplně 100% pořád, no. Yes. No doufejme. Ať to je ještě o to víc, proč sledovat. Hele, tak jo, super, Tottenham bychom měli a půjdeme si tady asi závěrem postavit sestavičku na Fanny. Ty už psal Vojto, viď, nedočkavě, že chceš vidět ty hráče, aby si to tady mohl připravit. Tak hele, já to tady sdílnu a můžeme to i nabouchat. Když tak jenom pro lidi, co jinak Fanny hrajou nějakou pravidelně, my teďka boucháme teda leaderboard, neboucháme ty duely, ale boucháme klasický leaderboard, takže na obě semifinále a máme tady hnedka na výběr Emiho Martineze nebo Pickforda. Jak vzal Pickforda, protože je větší pravděpodobnost toho, že bude mít čistý konto. Yes. Hodíme tam Pickforda a obránce. A velká šance, že chytí penaltu, když ji bude mít Messi. Ty jo, no dobře. Ty už vidíš za roh, Vojťas. Krása. Hele, obránci, máme teda jenom jeden post a na to tady máme docela zástup. Gehy, Senesi, tady ty hrát nebudou, to rovnou přeskočím a dál Martinez, Upamecano, O'Reilly. To je jinak ten O'Reilly docela zklamání, to už jsem tam měl víckrát a 0+0 celý šampionát. No, kdo se ti tam líbí, Vojto? Třeba ten Martinez jako dělá až nesmysl bodů, tyjo, mně přijde občas. Mm-hmm. No, tak to asi mi dává smysl, no. Tak on ten Martinez jako podpoří útok trošku, ale já moc té Argentině jako nevěřím, no. Nebo O'Reillyho, no, risknout. No, ten Upamecano je drahej hodně, nebo to se vám nelíbí? Hele, Upamecano taky dobrý, no, proti Španělsku. Nějaký souboje tam uhraje, ten taky mívá dost bodů. Tak mi ho tam dej. Jo, tak Upa, jo. Tak dáme Upa. Záložníci teda, 3 řady. Hele, Mikel Merino, žolík. Dal teda Rodgers, ale tam to asi nebude na základ. A hostovačky McAllister, Enzo Fernandez, Paredes, Lopez a Rice. Argentinu tady máme nabitou teda. No. Ale McAllister gólek teďka. No a ten Rice by nemohl třeba nacentrovat a udělat asistenci. Určitě mohl. Určitě mohl. To mi přijde takový smysluplný, no. Yes, hele, tak ho tam házíme. A ještě 2 volby tady máme. Asi někdo Paredes jsem slyšel, že hraje dobře. Že to je dobrý, že Paredes jako hraje dobře tu roli té šestky v té Argentině, takže to bych tam taky klidně dal. To by mohl mít nějakou jako progresivní nahrávku třeba, nebo tak něco. Yes. Dáme. No, zbývá nám tady teda McAllister Fernandez asi, no, jako tak. A toho Merina tam už máme, nebo toho tam... Jako, můžu tam dát, no, jako žulíka. Proč ne, hele, vlastně, proč ne? No tak. Ježišmarja. Nádhera. Útok. Hele, těžká volba tady v útoku. Harry Kane anebo Madueke. OK. Tak to je jak připraví na tiket, hele. To je nádhera. Tak jo, super. Já si myslím, že to asi máme. Vojto, díky moc, že jsi dorazil. Super pokec. Snad je uspáno teda. Tak jo. A zase někdy, hele. Měj se, čus. A jinak ostatní nezapomeňte pokládat sestavy na Fanildu. Díky, že jste doposlouchali až sem a užijte si poslední týden mistrovství světa. A ať se daří. Čus. Čau.